Čaute lidi, vítejte u krátkého let's play, zabere to tak maximálně 5 minut a dneska jsem udělal level 260 a bohužel jsem to nenatočil, chtěl jsem to natočit, ale bohužel jsem klikl na hospodu a už byla úroveň 260, takže bohužel no, ale aspoň jsem udělal tohle video. A ukázal jsem vám to v tomhle let's play, že už jsem 260 a jak můžete vidět, 20.11.2012 jsem byl level 250. V tenhle den jsem udělal 250. Jo. A dneska je 22.1.2013 a udělal jsem level 260, takže když to spočítáte, tak to trvalo 2 měsíce a 2 dny. 2 měsíce a 2 dny jsem dělal 10 levelů. 10 levelů jsem dělal 2 měsíce a 2 dny. A z toho jsem měl draka tak měsíc. Měsíc a půl jsem měl draka. Ten zbylý půl měsíc jsem toho draka neměl, jako drago griffina, 50% zvíře. Pak už jsem měl jenom 30%. Takže teď zase budu tak 2 měsíce, viděl bych to spíš na ty 3 měsíce už, nebo 2,5 měsíce, dělá level 270 a od 300 to pak jde úplně pomalu. Nebo od jakého levelu, teď nevím od jakého levelu, ale od nějakého levelu to jde tak pomalu, že najednou získáváte, myslím, že od 300, že získáváte takový počet zkušeností, který jste získávali, myslím, že nějak v 260, nebo jak tak. Prostě uděláte level 300 a najednou potřebujete čím dál tím víc zkušeností, což je jasné. Ale ne, že potřebujete jenom víc zkušeností, vám se také sníží se vám zisk těch zkušeností. Takže pak dostáváte tolik zkušeností, jak kdybyste byli level 250 nějak. Takže tu 300 jedničku děláte strašně dlouho. Třeba 2-3 týdny děláte jednu úroveň. Protože získáte strašně málo zkušeností. Rovnou tady dám běž. Pokud můžu. Rovnou si je vylepším. Paráda. Tak. A vstoupím do věže. Teď se mi nějak leglo. A zkusím husu. Hloupou husu. Dneska jsem ji zkoušel docela hodněkrát a zbylo jí kolem 6 milionů, skoro vždycky. A teďka, jak jsem udělal ty level 260, tak by jí mohlo zbýt míň. Ale teď nemám elíky. A stejně jak to záleží na tí pomocníci, jak jsou dobrý. A ten válečník teď ubral strašně málo. Měl prostě smůlu. Vždycky ubere pod 26 milionů. A teďka, no, to samé. Takže jako když dělám let's play, tak prostě uberou málo. Jo, takže to rovnou přeskočím. Teď mi jde nějak pomalu net. 11 milionů, no. Dáme si úkol. Říkám, je to krátký let's play, ani se nebudu dívat. Ani se nebudu dívat do zbrojiny, protože já už dávno ji mám prohlédnutou. Jenom jsem vám prostě chtěl ukázat, že jsem udělal ten level up. Tohle nedám, to je svět 15, tohle nedám. Dneska jsem tady dal 2 podzemka. Zkusím steklého vlka, ale na inteligenci. Oh, kritik. Že by ho dal, to by byla paráda, kdyby ho dal. To bych teď musel dát kritik. Sakra, nevadí. Tady si taky dáme, tady máme hospodu. A poslední překvápko, nebo ne překvápko, ale dal jsem tady s tímhle okřídleným elixírem už hodně docela podzemí. Už mám 106 podzemí a toho dalšího už nedávám. Dostal jsem tyhle brýle, to jsem vám už říkal, a dostal jsem tohle všechno 213. Tu mapu jsem dal mému pomocníkovi, dá to nevím kolik. Podívám se. Ale je to blbší prostě. Dává to 227, jo. Nechám si tohle, ať jsem
Teď jsem to zazleglo. Ať jsem prostě odolný proti třeba proti válečníkům, ať mám, protože tohle přidává všechno, že? Takže i sílu, obratnost. A tam to ne, tak si nechám tohle. Jinak je taková parádička, že se na 95. pozici, moje nejlepší pozice byla 91. Na to se bohužel teďka nedostanu, ale i tak si myslím, že pozice 95 je fakt luxusní. Na mojí úroveň 201, tady víte, 226, 203 a tak dál, dokonce 238, 218. Jsem na téhle stránce, jsem nejmenší úroveň. Žádná menší úroveň na téhle stránce není. Na té další už taky ne. To znamená, že já jsem něco jako prostě, nevím jak to říct, ale je to prostě hustý pocit, když jste nejmenší level na stránce. Žádný, když se podíváte, tak tady určitě menší level nebude. Tady taky ne, tady taky ne, než 201. Tady taky vidíte, že není žádný menší level. Tady taky není menší level. Tady taky není. Tady je 202, takže to mám štěstí. A tady jsem já. To znamená, že žádný menší až tady je. Teď tady už vidím, no, 190. 190 tady vidím, ale když to dám takhle, tak tady nevidím 190. Jo, takže prostě já jsem prostě v top stovce, což je úplně super, být v top stovce. A nikdo tady není v té top stovce, jsem nejmenší úroveň. Nejmenší úroveň. Teoreticky můžu říct, počkat, že jsem nejmenší v top 107. V top 107 jsem nejmenší level. Takže to je už co říct, jako jo. Ale je jasné, že až mi skončí ty elíky, takže trošku klesnu tak na 120. pozici. A to nevadí, ale už se sem dostal, je docela obtížné, si myslím. Na 95. pozici, když kolem sebe máte samé velké úrovně. Tady možná 203. Bohužel ještě nemůžu. A dám si podzemí. Tenhle už je docela hodně těžký. A zkusím věž. Já nevím, čím to je, ale je to asi tohle zbraní, že mám tuhle zbraň. Bohužel nemám žádnou jinou teďka. Takže to asi tím. Ale prostě je to hrůza, protože to vůbec nedávám. Tu věž. Asi tak. Ne vůbec, ale zbyde mu tak čtvrtka. Někdy mu zbylo úplně málo, protože já mu žádné kritiky nedávám. S tou hlavní postavou. No jasně, on mi tady dá plnou kritiku. A ten válečník nic, až teďka. No. To mě prostě štve. No, zase kritik. Takže já to prostě nevím, proč to nedám. Někdo psal, že to už dal v menším levelu, že má blbší pomocníky, ale já to prostě nedám. Nevím, čím to je. Mám teď dokonce dobrý elík, takže se nemůžu vymlouvat, že nemám elíky. Mám super elík. Prostě nedávám to. Teď ještě dej kritik. Ano, ubral pod půlku skoro. Takže no, kritik. Jestli ona neubere aspoň pod 6 milionů, tak jako budu hodně naštvaný. Hodně. I pod těch 5 by mohla ubrat. A jestli ne, tak budu na ní hodně naštvaný. No vidíš, holka. No vidíš, duvtipná kunigundo. Jak dáváš ty vyhnutí. Ty dá kritik určitě za chvíli. Ještě trošku uber, ať to máme trošku lehčí. Jako gunigundo, klidně si ho můžeš podat sama toho koláčka. Mně to vůbec vadit nebude. Klidně si ho podej. Tak se mi to líbí, kunigundo. Kunigundo, ty jsi ale dobrá. No takže teď vidíte, že mám velké štěstí, jak prase. Kunigunda si ho vychutnala sama a získal jsem tenhle krásný epik, který můžu použít pro svého pomocníka. Nevím, jak to, že jsem to teď dal. Netuším. Zrovna jak natáčím, tak to teď dám. A tady můžete. Nemůžete, tady nemůžete vidět nic. A já to chci dát za houbu.
Protože to pro vás asi udělám, jo, dám to za houbu. Dám to za houbičku. Tak jdem na to. Ať z toho let's play něco máte, ne? Říkal jsem, že to bude krátký, tak to by tak 10 minutový asi. Trošku delší, no zase. Tuhle bych teoreticky měl dát. Teoreticky, prakticky bych měl dát úplně suprově. Ale teď se docela bojím, že ji nedám. Yes. Teď si mi napaří kritik. Ano, obratnost. Brnění na průzkumníka. Paráda. A využijeme asi poslední houbičku. Vylepšíme si pomocníka. Bohužel nám prachy, tak se na ní třeba nedávám. Poslední houbička využita. Pak si potřebuji našetřit nějaké houbičky na fix víkend. Ano, jen mu dávej kritiky. Válečníku, stref se hlavně. Yes. A dobrá práce válečníku. Tak se ukáž ty magický Marku, jaká sila má. Ježiš, ty sila má. To se jinak nedá říct. A teď se ukáž ty duchtipná Kunigundo. Jestli ubereš pod 6 milionů, tak si dobrá. Ano, dáváš dobře vyhnutí, ale Cín Valida dává taky a teď ti dal kritik. To se nedělá, Cín Valido. Snaž se, snaž se. Ale vidím snahu. Vidím snahu, Kunigundo. Takže proti tobě stojí úroveň 204, jo? To už je jiný kalibr. Ještě se snáš 6 milionů prostě, musíš. Ještě ti zbývá přes 600 tisíc. Pak si můžeš jít lehnout třeba. Do trávy. Ale jestli to nedáš, tak se strapníš. Yes. Dala jsi to, on ti to taky oplatil kritikem. A teď to záleží, kolikrát dáš ještě vyhnutí. Jdu vtip na Kunigundo a nevydržela jsi. Teď záleží na mě. Ježi, jestli to nedám, tak si půjdu do věčných lovišť lovit. Yes! Tak vážení diváci, to je paráda. Myslím si, že víc si přát nemůžem. Než zdolání 3 poschodí věže. Ježi, proč to dám jít? Co pak je válečník? Vylepšit bys chtěla, jo? A znovu, já už nemám prachy. Ty bys chtěl boty pro válečníka? Nedám ti. Ani nemůžeš. Takže on má naštěstí boty, což je úplně napřed. Takže tyhle okamžitě prodáme. Ale byly hezké, byly hezké. Tak. A to by bylo pro dnešek všechno. Myslím si, že jsem docela uspěl s mýma pomocníkama. Takže všem pomocníkům děkuji, odvedli jste parádní práci. Pak nám tady zbývá ještě medvídek, neškodný meďa. Dobrý název, parádní název, jako jo. Neškodný by určitě. Hlavně, když nás všechny zabije, jakože medvěd zabije 4 hráče, paráda. Kdyby měl ještě houbičku, tak to klidně dám. Ale bohužel nemám houbičku. Tak to asi ukončíme. A League mi běží do 24. Ty ostatní taky mám ještě docela dlouho. Takže za chvíli třeba za hoďku, až budu moc podzemíčko jako poschodí, věš, tak to natočím, můžu udělat u toho rovnou let's play, jako let's play, prostě, že to jenom budu komentovat, to tu věš. Dát to k tomuhle let's play nebudu, prostě to nějak zkusím, ale myslím si, že už to nedám, protože jsem strašně slabý, ale tyhle 3D brýle, ty jsou luxusní. Tím nemyslím, že dávají všechno, ale 3D brýle, to už je něco. Tady mistrovská roba vychytrálku. Není moc krásná. Mistrovské rukavice vychytrálku. Husté. A tohle kapesní exploze. Paráda.
Fidgetův opasek, tak to jsem rád, že mám ten fidgetův opasek. Úplně skvělý název, teďkrát přemýšlím, který je shake, který je fidget. Teď nevím. Myslím, že tenhle je shake a ten druhý fidget, nevím. A poslední, dekadentní náhrdelník oligarchy. Ani nevím, proč jsem vám tyhle věci ukazoval, jo. Ale to nevadí. Tak se mějte. Čau.